Velkolepá zámecká budova, půdorys otevřené podkovy a pro empírovou architekturu typické sloupovité ochozy. Vítejte na zámku Kačina. Stavba zámku je dlouhá 250 metrů a má 125 pokojů, kdy v centrální budově tady bydleli majitelé zámku a nahoře te potom měli apartmány pro své hosty. Dokonce zde nechali vystavět i císařský apartmán, protože předpokládali, že jejich hostem bude i samotný rakouský císař. Zámek si nechal postavit Jan Rudolf Chotek z Chotkova na začátku 19. století. Úplně původně měly být dominantní tři rondely, nebo chcete-li válcové stavby na kruhovém půdorysu, tak, aby budova byla symetrická. Zůstaly však jen dva. Jeden měl být v naší zámecké kapli, potom uvnitř v zámku, no a třetí v knihovně. Jenomže bohužel naše zámecká kaple se nikdy nedokončila, takže máme pouze dva. Každý z nich je 16 metrů vysoký a je zakončený střešním oknem, které se nazývá lucernou. V jednom z rondelů je knihovna. Místní říkají, že nejkrásnější v celém Česku. Najdete tady na 40 000 svazků. Nejstarší jsou ruské žalmy z roku 1480. To nejvýznamnější dílo, které zde máme, tak je několika svazkové dílo, které sepisovali vědci, kteří cestovali s Napoleonem Bonapartem při jeho tažení do Egypta. No a jsou tam záznamy o geografii, historii, kultuře a tak dále. Architektura zámku Kačina je opravdu výjimečná. Návštěvníci ho někdy srovnávají s Bílým domem. Jeho půdorys a sloupy mohou připomínat i vatikánské náměstí svatého Petra. Zámek se nechválně zapsal do historie i v průběhu druhé světové války. Nacisti tady měli výcvikové středisko Hitlerjugend. Frekventanti těch kurzů bydleli v Nových Dvorech a sem docházeli vlastně jakoby na cvičiště. Sem tady cvičili a místní obyvatelé na ně nespomínají v dobrém, prý se nechovali příliš dobře. Zámek Kačina rozhodně stojí za návštěvu, nejen díky své architektuře. Nasajete tady kus historie a navíc se můžete projít rozsáhlými zámeckými zahradami.